Dneska se jdu pokusit tady tyhle ty sloupky polepit černou folií. Měl jsem tam už folii ve spray, kterou mám tady na tom z toho sloupu vevnitř. A tu jsem dal dolů. Mám tady folii, vole, nějakou polskou China, nevím, tady na druhé straně. Už jsem to nějak dělal. Vypadá to docela hezky, akorát je to teďka zamudlaný od bordelu. Dokonce to i drží. Nikde se to neodlepuje. Takže předpokládám, že to asi dělám dobře. Tamhle jsem si ustřihl takový kousek, ze kterým tady budu zacházet. A jdu to tam dát. Ještě předtím je důležité si to odmastit a vyčistit, samozřejmě, že jo. Ustřihl jsem si z toho ještě takový tenčí proužek. Už jsem to ustřihnul ještě menší, je to hrozně velký. Lepím to tam, kam chci. Já vezmu takovouhle špachtlu a vždycky takhle kus odlepím a tady tímto přitom takhle zahlazuju. Jo. Tahleta folie, co jsem tam lepil já, tak by měla být nějaká folie se vzduchovými kanálky, jo? Že když tam zůstane bublinka, tak ono stačí jenom zmáčknout a ono jakoby zmizí, že se propustí nějak skrz kanálky v té folii. A to lepení je potom mnohem prostě příjemnější, než když to ty kanálky nemá, jo, třeba tam zůstane bublina a jste prostě v hajzlu. Musíte to třeba propíchnout, tu bublinu, a pak tu vypustit tou dírou, co se tam udělali, je to takový prostě blbý. Nevím už přesně, kolik stála tahle folie, ale nevím, není to zase tak jako drahý, když připlatíte za folii, která má ty kanály. Zase vám to tu práci potom ulehčí. Já nevím, jak to mám udělat tady, protože tady je ta hrana těch dveří a já to tady potřebuji uříznout, jo, takže bych si to mohl buď to naměřit úplně napřesno, ale to by nebylo přesný, kdybych to měřil já. Takže až dojedu na tu hranu, tak si tam udělám prostě jakou čáru, jako kde jsou. Jo, tady prostě vidím, no, to na tom videu asi moc vidět nepůjde. Tady vidím, kde je prostě ta hrana, takže si takhle na té folii udělám škrkanec. A ustřih jsem to nůžkama pěkně na té čáře a takhle to pasuje. No, tady se to trošku zvedá, ale jinak je to rovný. Dobrý. Tady jsem tu vzdálenost prostě odhalil jako nějak od oka, že jsem si tak nějak jako přiložil tu folii na všechny ty ohyby, co tam jsou. A ještě jsem si nechal tak centimetr rezervu na to, abych to založil jakoby za tu jako viditelnou část, jo, aby se to prostě drželo i z druhé strany. Takže jsem od oka si řekl, že tady to bude potřebovat, já nevím, prostě plácnu 2 cm. Plus centimetr na to jako založení za druhou stranu, takže prostě 3. Vždycky jsem to nahřál a pak jsem to hned potom prostě natvaroval tou špachtličkou. Jo? Moc jsem na to neril, protože jak se to nahřálo, tak to tak jako změklo ta folie a když jsem do toho zaril pořádně tou špachtlou, tak to tam udělalo rejhy. Takže jen tak jako zlehka jsem to tam prostě tak jako vytvaroval. Byl jsem ale takový jako opatrnější, jo, když to bylo nahřátý. Nahřál jsem to vždycky jen tak jako lehce, protože když jsem to nahřál moc, tak se to celý skroutilo ta folie a vůbec se s tím potom nedalo pracovat. Někde bylo lepší to vytvarovat prostě prstem, protože tam nebylo pořádně místo, abych se tam dostal tou špachtlí. Možná by bylo lepší si na ten prst dát nějaký, třeba nějakou prostě hadru nebo něco takového, jo? Abych tu folii prostě nemudlal přímo tím prstem.
Nakonec to teda vypadá nějak takhle, jo, je to takový prostě pěkný, že to jakoby spojí opticky ty dvě okna, jo, že to prostě je takový celý černý. Je to prostě hezký a teďka je to, ty vole, nevím, více jak půl roku, co jsem to tam lepil a furt to jako drží, teďka jsou prostě mrazy, chčije na to, vole, prší na to, sněží na to, mrzne to a furt to takhle drží. Takže jsem to asi udělal dobře, zatím teda to tak vypadá. Jo, a je to prostě pěkný.